Čau, my jsme Slza, vítáme vás u našeho pořadu, kam si zveme hudební hosty, se kterýma v každém díle zahrajeme nějaký song, který pro ně něco znamená. A dnešním hostem je Miraj Navrátil. No já, když jsem chodil na Gimple, tak jsem začal hrát na kytaru a tohle byla písnička, která myslím, že tehdy zrovna jako frčela, to už je 15 let třeba zpátky. A skrz tuhle písničku jsem, myslím, začal hrát na kytru, začal jsem balit na to dívky a moc se mi to neřařilo, ale ta písnička prostě mi zůstala v hlavě, i přesto, že má strašně jako dlouhý text a vlastně teď jsme zjistili, že není až tak jako jednoduchá. Ale mám ji hrozně rád a myslím, že i po těch letech je to prostě jako fakt dobrý song. Well, you done done me in a bed, I felt it. I tried to beat you, but you so hot that I melted. I fell right through the cracks. I'm trying to get back. Before the cool down run, I'll be giving it my best. There's nothing gonna stop it, but to find a dimension. I reckon it's get my turn to win some or learn some. Well, I won't hesitate. No more, it cannot.